A my už se přesouváme k trochu jinému tématu. Reality show Survivor, tu můžete sledovat taky na našich obrazovkách a na vojo. A je s námi Pavlína Sigmundová a taky Matěj. Kvit. dobré ráno. Dobré, dobré ráno. ráno. Dobré ráno. Uh, dobré <laughs> ráno. Přemýšleli jsme, jestli vás takhle posadit na jednu společnou sedačku. Pojďme divákům trochu přiblížit vlastně, uh, co se dělo. Protože vy jste do Survivora vstoupili jako přátelé, znali jste se už předtím. Uh, pak tam byla situace, kdy na kmenové radě Pája asi úplně nečekala, že jí ty, Matěj, nominuješ do duelu. Uh, následně teda Pavlína vypadla uh -huh. a... Uh, I potom v dalších rozhovorech si trošku zmiňovala, že uh, jsi to nečekala, že to bylo trošku jako rána pod pás a podobně. <laughs> jak je to teď? <laughs> Jaká je Chudák jak Matě tady sedí stav. a poslouchá. No, jako to bylo. No. Jaký je aktuální stav vlastně mezi váma? <laughs> tak prve, když Maty vyslovil moje jméno, tak já jsem se ptala na otázku, proč. Pojď mi to vysvětlit, co se stalo, protože už během kmenové rady tam zaznělo několikrát od Matyho, že uh, na základě nějakých informací se rozhodl pro tuhle osobu. Takže mě v prvé řadě zajímalo, proč se tohle teda jako stalo. A s Matým jsme tam měli chvilku často probrat. A já jsem ráda, že jsem nebyla ve stejné situaci jako Maty, protože ten tlak a ten stres je obrovský. A takže když vlastně už jsem byla zpátky v Česku, tak Maty mi zavolal. Všechno jsme si tak nějak vyříkali, jak to doopravdy bylo, protože tam máš strašně moc otazníků. A vlastně Uh, jsme si to vyříkali a jak vidíte, tak tady Takže společně odpuštěno. můžeme sedět ne. Ano, odpuštěno. Forade. Chci se tomu ty tak nějak vyjádřit, <laughs> ještě jako doplnit. <laughs> jako ta hra se nějak vyvíjela a rozumíš, že jako dostal jsem nějaké informace, musel jsem nějak zareagovat. Já vlastně vždycky, až měl někdo tu imunitu, tak jsem si říkal, že to je trochu za trest, jo? že víš, že nevypadneš, ale vlastně někoho musíš dát a vy tam žijete společně, jste vlastně spolu celý dny, tak jako vždycky je to tak trochu podraz, prostě ať zvolíš kohokoliv, ne? Je to náročné, no, když víš, jakoby, že toho člověka, kterého zvolíš, tak je 50% šance, že vypadne, tak prostě mu zkazíš tu hru, no. no. No, Pája zažila velký šok, nicméně uh, Karma, hned další uh, díl, uh, Byl to byla velmi rychlá, Je to tak? protože ty si taky zažil šok a vlastně skončil se těsně před sloučením. No, jako Johanka, to bylo. Johanka to skvěle zahrála, jako herně to udělala úplně, úplně geniálně. A... Vypálila mi tím rybník. Vy hmm. se s tím vůbec nepočítali, ne? Protože vůbec. i Ondřej Novotný na svém Instagramu říkal, že vlastně kmen počítal s tím, že půjde Karolína. Že vlastně i ona s tím počítala, že vlastně i vám to snad nějak říkala, že je jako připravená, že ji napíšete. Ano, a najednou velké velký překvapení. A jednou do toho Johanka hodila vidle a bylo po srandě. A to skutečně bylo tak, že Karolína za váma přišla, že prostě jako jí můžete napsat, že s tím je v pohodě? No, ne, jako říkala, že už jakoby do toho sloučení nechce, že už si tu hru odehrála, že jí to stačí a že by chtěla jít domů. No, takže my jsme se všichni dohodli, že, že jí teda napíšeme a nedopadlo to, no. Když jsi si tam moc jistý, tak ti to vždycky nějak, jo. nějak sekne. No, tobě se evidentně domu nechtělo a nakonec to teda bylo úplně, tak? úplně naopak. Já už jsem se jako viděl v tom sloučení, hmm. už jsem tam jako jednou nohu byl, říkal jsem si, jo, je to domluvené všechno, paráda, budu tam, nic.